Nova. Praha nemá ani 3 měsíce po komunálních volbách nového primátora. Dnes ho měli pražští zastupitelé zvolit během 3. pokračování ustavujícího zastupitelstva. Jenže místo toho se zase stihli jen pohádat. Na pokračování ustavujícího jednání, jako by se dnes pražští zastupitelé předháněli v tom, kdo jednání dokáže déle natahovat. Bohuslav Svoboda jako náš kandidát byl nejenom lídrem naší kandidátky, ale také je naším silným kandidátem na pozici primátora. Podle některých zastupitelů bude Bohuslav Svoboda obdobou zimního krále, mlčící primátor. Podle dalších svůj úřad nebude zvládat. Člověk, kterému je 78 let, má 2 další zaměstnání, funkci primátora by vykonával neuvolněně. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli vám to připadá zodpovědné. Piráti a Praha sobě opakovaně vyzývali Bohuslava Svobodu, aby se do jednání zastupitelstva zapojil a ke své nominaci na post primátora se vyjádřil. Pokládám to skutečně jako projev politické slušnosti, aby kandidát na primátora byl přítomen rozpravě o své kandidatuře. Mě hodně mrzí ten přístup Bohuslava Svobody, který se rozhodl vlastně neodpovídat na ty otázky kolegů zastupitelů a první část toho jednání strávil tady vedle v bufetu. Sám Svoboda se do debaty zapojil až po téměř 7 hodinách. Připravený je zatím vládnout jako nově zvolený primátor ve spolupráci s dosluhující radou. Takový postup z pera koalice Spolu a Hnutí ANO ale zbytek zastupitelů kritizuje. Ten důvod, proč vlastně koalice Spolu vymýšlí tyhle ty právní paskvily, je ten, že selhali v tom vyjednávání. Pro pana primátora a město to bude nezáviděníhodná situace. Takže v tuto chvíli pro pana docenta Svobodu ruku zvednout nemůžeme. Může to nakonec skončit tak, a to jsem říkal, že i ta naše dočasná podpora může vyústit ve vládní půdorys, protože když Piráti přijdou o ty funkce, tak je to motivuje přece jenom jinak k těm jednáním přistupat. I s tím jsme my do toho šli. Karolína Pavlínová, Televize Nova. V tuto chvíli tady měl být s námi kandidát na pražského primátora Bohuslav Svoboda v živém vstupu. Přestože rozhovor původně slíbil, před pár minutami ho jeho mluvčí omluvila s tím, že má jednání.